Ahoj, lidé dobří. Tak odložila jsem pohádky Boženy Němcové, protože ty dlouhatý, ty jsem nečetla, abych zbytečně to tady neprotahovala. Četla jsem jenom takový ty kratší. A teď tady mám knížku pohádek Hanse Christiana Andersena. A já vám řeknu jako dítě, já jsem měla tyhle Andersenovy pohádky radši, než ty pohádky Boženy Němcové. Ty jsem taky měla ráda, samozřejmě, ale toho Andersena radši. Tak, první naše pohádka, křesadlo. Křesadlem kdysi rozdělávali lidé oheň, ještě než byly vynalezeny zápalky. Skládalo se z kamínku, ocelové tyčky a troudu. To znamená hořlavé vlny. Když se křeslo ocelí o kámen, vzletla jiskra a zapálila troud. O takovém křesadle znám tuto pohádku. Po silnici šel voják raz, dva. Měl torbu na zádech a šavli po boku. Byl ve válce a teď se vracel domů. Potkal starou čarodějnici. Byla tuze ošklivá. Spodní red jí visel až na prsa. Dala se s ním do hovoru. Dobrý večer, vojáčku. Když máš tak pěknou šavli a velkou torbu, to jsi opravdový voják. A chceš-li, dostaneš peněz, kolik budeš chtít. Děkuji ti, stará čarodějnice, odpověděl voják. Vidíš tamhle ten vysoký strom, pravila čarodějnice, ukazujíc na strom, který stál blízko nich u cesty. Je uvnitř tutý. Vlez do vršku a tam spatříš otvor. Tím se můžeš protáhnout a tak se dostaneš hluboko do stromu. Já ti ováži pro vás okolo těla, abych tě mohla zase vytáhnout, až nám nezavoláš. A co pak mám v tom stromě dělat? Tázal se voják. Nabrat peněz, řekla čarodějnice, abys věděl, že se dostaneš stromem až k zemi, uvidíš velkou chodbu. Ta je jasně osvětlena, protože tam hoří víc než 100 svítilen. Potom uvidíš troje dveře, a ty můžeš otevřít. Klíče jsou v nich. Až vejdeš do první komory, spatříš uprostřed na podlaze velikou bednu. Na ní bude sedět ohromný pes s očima jako dva čajové koflíky. Ale ty se ho neboj. Já ti dám svou modře pruhovanou zástěru. Rozestří ji na podlaze, pak vezmi rychle toho psa, posaď jej na mou zástěru, otevři bednu a naber si peněz, kolik chceš. Jsou to samé měďáky. Chceš-li však raději stříbrňáky, jdi do druhé komory. Tam sedí pes s očima jako dvě mlýnská kola. Ale ty se ho neboj. Jen ho posaď na mou zástěru a naber si peněz. Chceš-li však mít zlaťáky, tož je můžeš také dostat, kolik jich uneseš. Jenom vejdi do třetí komory, ale pes, který tam sedí na bedně, s penězi, má oči, no, jako dvě daliborky. Je to skutečný pes, to mi věř. Ale neboj se ho, jen ho posaď na mou zástěru, tak ti neudělá nic. A potom si naber z bedny zlata, kolik budeš chtít. To by nebylo zlé, dodal voják, ale co za to chceš? Něco jistě budeš chtít, myslím. Ne, řekla čarodějnice. Nežádám ani haléř. Jen mi přines staré křesadlo, které tam zapomněla moje bába, když tam byla posledně. Dobrá, tak mi uvaž ten provaz okolo těla, pravil voják. Tady je, řekla čarodějnice, a zde je moje modře pruhovaná zástěra.
Potom vlezl voják do stromu, spustil se otvorem dovnitř a již stál, jak mu čarodějnice řekla, ve veliké chodbě, kde hořelo několik set svítilen. Otevřel první dveře. Hu, tam seděl pes s očima jako dva čajové kofflíky. A díval se na něj. No ty jsi náramně krásný, zvolal voják. Pak posadil psa na čarodějčinu zástěru a nabral si měďáků, co se mu vešlo do kapes. Potom zavřel bednu, posadil na ní zas psa a šel do druhé izby. Ech, tam seděl pes s očima jako dva mlýnské kameny. Jen tak na mne nekoukej, zvolal voják. Mohli by tě z toho bolet oči. I posadil psa na čarodějčinu zástěru. Ale když spatřil v bedně tolik stříbrňáků, vyházel z kapes všechny měďáky a naplnil je i brašnu samými stříbrňáky. Potom šel do třetí komory. Ne, tohle bylo opravdu škaredé. Pes, který v ní seděl, měl oči jako dvě daliborky a ty se mu v hlavě otáčely kolem dokola. Dobrý večer, pozdravil voják a sáhl po čepce. Takového psa ještě nikdy neviděl. Když se však pes na něj hodnou chvíli díval, pomyslel si voják, že už by toho mohlo být dost. I posadil psa na zem a otevřel bednu. No ne, pane bože, tam vám bylo zlata. Mohl si za to koupit celou Prahu se všemi cukrářskými krámy, všechny cínové vojáčky, biče a houpací koně, co jich je na světě. To bylo zas jednou peněz. I vyházel všechny stříbrňáky, jimiž si naplnil kapsy i brašnu a nacpal tam místo nich samé zlaťáky. Ba, nastrkal je i do čapky a do bot, takže mohl sotva chodit. To měl peněz. Posadil psa na bednu, zavřel dveře a zavolal otvorem ve stromě. Tak mě už vytáhně stará čarodějnice. Máš křesadlo? Tázala se čarodějnice. A bodejť, zvolal voják. Na to jsem úplně zapomněl. I vrátil se pro křesadlo. Čarodějnice jej potom vytáhla a tak stál opět na silnici, moje kapsy, boty, brašnu a čapku, plné peněz. Co pak budeš dělat s tím křesadlem, tázal se voják. Potom ti nic není, odsekla čarodějnice, vždyť máš peníze, jen mi dej křesadlo. Láry fáry, vzkřikl voják, buď mi hned řekneš, co chceš s tím křesadlem, nebo vytáhnu šavli a useknu ti hlavu. Neřeknu, odpověděla čarodějnice. I stěl jí voják hlavu. Tak tady lež. Pak svázal všechny své peníze do její zástěry, hodil si to jako ranec na záda, strčil křesadlo do kapsy a šel rovnou do města. Bylo to krásné město. Šel do nejkrásnějšího hostince a žádal nejlepší pokoje a jídla, která rád. Neboť byl nyní bohat, když měl tolik peněz. Sluhovi, který mu cídil boty, se ovšem zdálo, že takový bohatý pán má ku podivu staré boty. Voják si totiž ještě nekoupil nové. Druhého dne si však pořídil nejenom boty, ale i velmi krásné šaty. Nyní se stal voják vznešeným pánem. Vyprávěli mu, jak o všech zvláštnostech tohoto města a také o králi, který měl dceru, spanilou princeznu. Kde pak bych ji mohl vidět, tázal se voják. Tu nespatří nikdo, říkali všichni. Bydlí ve velkém měděném zámku s mnoha zdmi a věžemi kolem dokola. Nikdo mimo krále k ní nesmí, poněvadž bylo předpověděno, že se provdá za docela prostého vojáka. A to král nechce připustit.
To bych ji rád viděl, pomyslel si voják, ale nemohl se k ní nijak dostat. Vyžil veselé, chodil do divadla, jezdil v královské oboře a rozdával chudým mnoho peněz. Tohle bylo od něho velmi hezké, neboť si z dřívějších dob pamatoval, jak bylo zlé nemít ani haléř. Nyní byl bohat, šatil se nádherně a získal mnoho přátel. A ti všichni říkali, že je opravdový kavalír. To náš voják rád slyšel, ale protože každý den peníze jenom vydával a naprosto žádné nedostával, nezbylo mu nakonec víc než dva haléře. Musil opustit krásné pokoje, v nichž bydlel, a odstěhovat se do malé úzké komůrky až pod střechu, cídit si boty sám a zašívat je stehovačkou. Nikdo z jeho přátel již k němu nepřicházel, protože se k němu muselo šlapat mnoho schodů. Byl velmi tmavý večer a náš voják neměl ani světlo. Náhle si vzpomněl, že zbyl malý ohárek v křesadle, které našel v dutém stromě, do něhož mu čarodějnice pomohla. Vzal křesadlo a ohárek, ale jak zakřesal a jiskry odletly od kamene, otevřely se prudce dveře a před ním stál ten pes, jenž měl oči jako čajové koflíky a kterého spatřil dole pod stromem. Pravil, co poroučí můj pán? Co pak je tohle, divil se voják. To je nějaké zvláštní křesadlo, když si ho pomocí mohu dostat, co chci. Přines mi trochu peněz, řekl psovi, a ten hub už byl pryč a šup už byl zase zpátky a nesl v tlamě velký pytlík plný peněz. Nyní věděl voják, jaké je to znamenité křesadlo. Křísl jednou, přiběhl pes, který seděl na beni s měďáky. Křísl dvakrát, přiběhl ten, který měl stříbrňáky. A křísl třikrát, přiběhl ten, který měl zlato. I přestěhoval se voják zas dolů do krásných pokojů, chodil si v pěkných šatech a tu jej poznali zase všichni přátelé a tu se si ho nadcházeli. Tak si jednou pomyslel, to je divné, že princeznu není možno vidět. Prý je velmi spanilá, říkají všichni. Ale co je to platno, když musí ustavičně sedět v tom velikém měděném zámku s mnoha věžemi. To by bylo, abych se k ní nedostal. Kde pak je moje křesadlo? A vykřesal oheň a hub, už to byl pes s očima jako červé koflíky. Je sice již půlnoc, řekl voják, ale já bych velmi rád viděl princeznu alespoň na okamžik. Pes byl hned ze dveří a nežli si mohl voják pomyslet, byl tu zpět, považte, s princeznou. Spala na psových zádech a byla tuze spanilá. Voják se nezdržel a políbil ji, neboť byl opravdový voják. Pes potom odběhl s princeznou zpět. Ale když se rozednilo a král a královna pili čaj, vypravovala princezna, že se jí dnes zdál divný sen o psovi a vojákovi, že jela na psovi a voják, že ji políbil. No tohle, to by bylo pěkné, povzdychla královna. I měla jedna stará dvorní dáma bdít příští noc u lože princeznina, aby se přesvědčila, zdali je to opravdu sen či co. Vojákovi se náramně stýskalo po spanilé princezně. I vzal křesadlo a přivolal zase toho psa. Ten rychle běžel do zámku, vzal princeznu a utíkal s ní, co mohl. Ale stará dvorní dáma si obula důkladné boty a běžela rovněž, co nejrychleji za nimi. Když uviděla, že vešli do velkého domu, pomyslela si, teď vím, kde jsou. A kusem křídy udělala na vratech velký kříž. Potom šla domů a lehla si,
A také pes se vrátil s princeznou. Ale když uviděl kříž na vratech, kde bydlí voják, vzal také kus křídy a udělal kříže na všech vratech po celém městě. To bylo od něho chytré. Jak mohla dvorní dáma nalézt pravá vrata, když byly kříže na všech? Časně ráno šli král a královna, stará dvorní dáma a všichni důstojníci podívat se, kde princezna byla. Tady je to, zvolal král, když spatřil první vrata a na nich kříž. Ne, tady je to, mužičku, řekla královna, když viděla jiná vrata a na nich kříž. Ale tady je také jeden a tady rovněž, říkali všichni. Kamkoliv pohlédli, všude byl na vratech kříž. I poznali, že by hledali marně. Ale královna byla velmi chytrá žena a uměla víc, než jen jezdit na kočáře. Vzala velké zlaté nůžky, rozstříhala jimi kus hedvábné látky a ušila z ní malý hezonký sáček. Ten naplnila drobnou jemnou krupicí a přivázala princezně na noční šaty. Když to bylo hotovo, udělala do sáčku malý otvor, aby se mohla krupice sypat celou cestu, kudy princezna pojede. V noci opět přiběhl pes, vzal princeznu na záda a utíkal s ní k vojákovi. Ten ji měl velmi rád a přál si být princem, aby se s ní mohl oženit. Pes neměl ani zdání, že se krupice sype od zámku až k vojákovu oknu. Do něhož vběhl pozdě s princeznou. A tak ráno poznali král a královna dobře, kde jejich dcera byla, a chytili vojáka a vsadili ho do žaláře. Tak tu seděl. Ach, jaká tam byla tma a dlouhá chvíle. Pak mu řekli. Zítra ráno budeš viset. To ovšem nebylo nic příjemného a k tomu ještě zapomněl své křesadlo doma v hostinci. Ráno viděl železnými mřížemi malého okénka, která lidé spěchají z města, aby se podívali, jak jej budou věšet. Slyšel bubny a spatřil, jak vojáci jdou pochodem. Všichni lidé spěchali. Byl mezi nimi taky ševcovský učedník s koženou zástěrou a trepkami. Běžel úprkem, až mu jedna trepka ulétla. A přímo ke zdi, kde seděl voják, a vyhlížel ven mřížemi. Hej, Švýcko, nemusíš tak spěchat. To bude ještě dlouho trvat, nežli mě povedou. Ale doběhneš-li tam, kde jsem bydlel, a přinesleš-li mi mé křesadlo, dostaneš 4 zlaťáky. Ale vezmi nohy na ramena a ať už si zpátky. Ševcovský učedník by byl rád měl ty 4 zlaťáky, proto upaloval do města pro křesadlo. Dal je vojákovi, ano, teď poslechněte, co se stalo. Za městem byla postavena velká šibenice. Kolem dokola stáli vojáci a mnoho set tisíc lidí. Král a královna seděli na nádherném trůnu, hned naproti soudcům a celé radě. Voják již stál na žebříku, ale když mu chtěli hodit provaz na krk, pravil, že se přece dovoluje provinilci, než na něm vykonají trest, vždycky vyslovit nějaké nevinné přání. Že by si tak rád vykouřil dýmku tabáku, vždyť to bude poslední dýmka, která se mu dostane na tomto světě. Král mu to nechtěl odepřít. I vyndal voják křesadlo, křísl jednou, dvakrát, třikrát. A již to byli všichni 3 psi s očima jako čajové koflíky, s očima jako mlýnské kameny a s očima jako 2 daliborky. Pomozte mi, abych nebyl oběšen, volal na ně voják. Hned byli psi mezi soudci a celou radou. Chytili jednoho za nohy, druhého za nos a házeli je do vzduchu. Mnoho sáhů vysoko,
takže když zase spadly, rozbily se na kousky. Já nechci, křičel král, ale největší pes ho uchopil i s královnou a hodil za ostatními. Tu se vojáci lekli a všichni lidé volali. Vojáčku, buď naším králem a vezmi si spanilou princeznu. Potom usadili vojáka do královského kočáru a všichni tři psi tančili před ním a volali hurá! A chlapci hvízdali na prsty a vojáci vzdávali čest. Princezna vyšla z měděného zámku a stala se královnou a pane, líbilo se jí to. Svatba trvala 8 dní. Psi seděli s ostatními pozvanými za stolem a vyvalovali oči. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. A příště bychom četli pohádku 2 přátelé.